Fíku, máš kašel? Nemám. Ať se ven proběhnout. Dobře, aby se provětral a provětrej si prdelku. Dobře, už letím. Fíku, vrať se. Vrať se. Uklid si bordel pod postelí. Pod gaučem. No, máš tam myši, ne? No. Proč ne? Nemám. Vždyť je tam byla ta tvoje kamarádka kočka. Fíku, jdi spát. Ne, já taky jdu.